Takže ahoj, tady Tomáš Svatověci.cz, vítám vás u představení nového projektoru, který máme v naší nabídce. Jedná se o projektor Gobo, který dokáže promítat až na 70 metrů. Je to právě tenhle ten typ, který mám tady vedle sebe a tady si můžete podívat, jak to krásně vypadá. Jak už jsem říkal, můžeme promítat až do vzdálenosti 70 metrů, loga a tak můžeme měnit. Jsou takovýhle Gobo kolečka, který se dají prostě jednoduše vyměnit za jiný. Velká výhoda tohoto projektoru je, že je voděodolný, takže ho můžete krásně postavit ven a nasvítit si vaši reklamu, kam přesně potřebujete. Výkon ve vatech se liší podle promítaných vzdálenosti. Tohle, co jste viděli na kameře, je cca 30 metrů, ale dosáhne to až na 70 metrů. Bohužel tady nemůžeme momentálně svítit lidem do oken, byli by nevedlí, takže proto to máme takhle. Jak už jsem vzpomínal, můžeme udělat více log. Jedno to logo je vždycky v ceně. Dole pod čočkou se nachází tlačítko, který můžete jednoduše logo stopnout, aby nerotovalo, anebo naopak ho můžete pustit na druhou stranu, jak právě můžete teď vidět. Celý tento projektor můžeme udělat kompletně na míru, přesně podle vašich představ, takže nám napište, kontakt máte zde. Děkujeme a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!